Přijdu na to. Co to je Destructor Ammo? Jo. Takže vy ho tam potřebujete, abyste všechny ty rychle sundali, protože vy tam máte strašně krátkou tu chodbičku. Já warp si dělal... Warp armor dělá co? Warp je proti zbrojím a bariérám a životu, musím říct. Počkej, SMG Headsync. Every round has 20% šanci na nepoužití terma. Co je thermal clip? To je to ten zásobník, že byste, že nemusíš přebíjet. Já tam větší, až se zapisím nábojů radši. Ty mám v tuto pítru zbraň, proč já to nedostanu, proč já to dostávám takové kraviny, já chci místo toho infiltrátora klidně 6 infiltrátorů vyměním za tu jednoho kusta. No pomeň. No pomeň. Jo pomeň. Takže jsme ready, jo? Rolím. Takže hnedka tam, jak jsme předtím byli. Vedu to na kraj, jako předtím. Úplně tam vzadu. A vytři tam vzadu. To se ztraskneme, tam budem. Do prdele. Co je? Do prčic. Do prčic. Do prčic. Ty to taky neváš? Čo neváš? Natáčíš už, Dave? Já nenatáčím. Teda, Starscream, ne? No. No, už jdeme hnedka zpátky. Jak to, že jste to všichni leftli? Takže my nemáme ty. Čo? Takže já jsem na goldě sám. Ano. První vlnu jste skoro dál, to dáš. Ne, my jsme neměli spely, protože bez prvů se tam nedá svítit, prostě. Počujem už oného, Fantoma, či čo to dá sračky? Fantom tady není. Teďka tak brzo. Tak jiné sračky. Sakra, těž mám spely. To je prleli. Aha. Hej, restartněme to, kašlíte na to, toto je blbost. Ale ty děláme to, užijte už ty blbosti. No tak to nemůžem házet tím. Ty volano. Kam lezíte tak dopředu? Čekaj, já nevím, to Faden už ne, nedočkavý. Pakuj dozadu, radši čekej. Počkej, v tom případě já nenatáčím, ale už. Nevadí, hej. Nejsou buknutý. Valíte, valíte jsi zvukava nebo ne? Co? Začíte se zvukama. No bohužel se zvukem. Sakra. Píce řekni něco, prodáž, já tam nejdu slyšet, ale budu slyšet do Starscreamer. Píce řekni něco pěkného pro svět. Pro svět? Ano, nějakou vysoce filozofickou a hodnotnou otázku. Bude těm pěti kakotů, co to budou sledovat? Super. Takže bude šest. Je, promiňte, šest. Ty těch pět, lidí, co tam, co to budou sledovat, urazil zase. No to u mě, dají dislike na video. Pánové, lidi, nedělejte to. Ty vole, kde si fejdne? Chudák vězný výstřik. Já nevím, fejdne. Fejdne. Au. Tada. Vrchu skočí. Druhý, přede mě prostě. On ke mně projde normálně. Žádoucí. Nikdo nepoužil majsle. Majsle. Ostat majsle. Tohle, co to tu je? To lítající ten inženýr, že to tu je. Bacha, máme tu no. Ale víš, jak tě dají, tak jsme krvili. Fan, ty kolik fantomů tady je? Co to je? Co to je tady spíš? Ty vole! Fantom už je u mě! Ty vole! No, já jsem asi v čudu, ale. To by teda taky. Ty vole, tady jsou dva a dva jsou. Ty vole, on je vždycky střelí, tyjo. Když jsem v klouku. Čo ty ve? Are you fucking kidding? Neznásilňuj mě ty prasáku. Tyme tam se u toho jsou prostě dva atlasové. Je to na vás tři. Já jsem dole zase, to se nedá. Dvej, vidí to někdo? Jo, vidí, no. Já ne. On ví přesně, kde jsou, když mám cloak. No, teď jsem mi sundal cloak. Uj, když se to vyjme, ty slušnej.
na náhodu. Ty dva jáli, oni střelají na náhodu. Ty vole, jak to mezi nimi mám projít? Já ti dám. Ty jsi si dal skvěl. Jdeme pro peníze, hoši, jdeme na peníze. Koskolko to jsem za to, to 18 tisíc. Já nevím, ale jestli to dám, tak dám, jdeme na peníze. Já teď dostám takový 30 tisíc, to bylo všechno. Kde? Usmívá se na těch. Počkej, já potřebuji. Napravo. Já to si prdlo. Dostan dole. Ty vole. No to si bosil. Co to bylo za prst? Takže to si chceli za nich. Jakože jdem Rambo. To si tady dělal nemám. No. To jsem nevěděl, že tam furt budou, já jsem se, že vyjdou třeba ven. Aha, když jak oni pomalý chodí. Slow motion. Teď vítáš ve vzduchu, vole. No tak. Jsi mimo mapu? Hej, viděl jsi to? Viděl jsi to? Já jsem střelil... Co děláš, vole? Já jsem střelil dvě raketky, vole. První mi zablokovala sonda, nezabil jsem atmosféru. Střelím druhou. Střelil jsem druhou, ani ta druhá mi nezabolila. A i tu druhou mi zabolila. Však u tebe mám furt plno zas životu i štítu. A do koho skočil jsi? Neoživuju se, nemá to cenu. No já ti... A do koho jsi zčal? Hodím tam raketu ze spodu. Stojí na něm, na těch. Natáčíš? Nebo co děláš? Takže už ho zabijem, ne? Já ho nežiju. Jdem do něj, ne? Aaaa, já jsem chtěl na míli. Roda, roda, da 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 da. Dadadam, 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 dadada. Už? Ne. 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 Počkej, já mám trošku problémy tady pak. Já nemůžu dát dvě věci zároveň. Vole, no. No ty vole, jsem mrtvej hlavně.
Hej, toto se dobře, toto... Počkej, tak já zkusím to, hele, ne,